What is going on inside their head? My jsme si řekli tak a teď jsme asi vypustili třetí světovou. Některý lidi mají hodně cringe content, jako celá její třída si o mě myslí, že jsem hrozná děvka. Musím tohle natočit na TikTok. Půjdu do vězení, ale není mi ještě 18. Holčičky a její kluci, kteří mi píšou, že by chtěli být v budoucnu jako já. Ano, takže my jsme měli projekt v letě, Flyhouse. Pak se mi ozvali právě děcka z Flyhouse, že mají nějaký projekt. Pak přišla menší kauza. A bylo tam řečeno prostě, že potřebuju vytřídit lidi. Každý nějakým videem vytváří content, podle mě. Z toho se moc vydělat nedá. Takže takhle. Evropa 2.